pěkných let? Takže teďkon. Kde teďkon? Kde teď? Teďkon nám náš kamarád ukáže zajímavé koření. Který neví, jak se jmenuje vlastně. Který neví, jak se jmenuje, prostě ho přines. What's the name in your language? Salajit. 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 Yeah, this is Salajit. Aha, a vypadá to tak, a teď to rozbil z toho pitlíku. Yeah, this looks... Ježíš, to vypadá jako krev, ale... This looks... It looks like blood. Actually... Yeah. Yeah, this... needs to be in a fridge? Yeah. Refrigerator? And what is it good for? Outside. I think I will put it in the fridge. Okay. We will see. All right. Yeah. Okay. Okay.